Dobrý den, ahoj. Já vás vítám na krátké lekci jógy zaměřené na princip ukotvení, vzpřímenosti a centrální linie. Pojďme se usadit do jednoho z jogických sedů dle vlastního výběru s překřiženýma nohama s ohledem na stav kloubů vašeho těla a páteře. Pakliže to pro vás není nepříjemné, tak vás zvu k tomu, abyste si zavřeli oči. Pakliže to z nějakého důvodu nepříjemné je, můžete nechat oči samozřejmě otevřené a dívat se před sebe a směrem za nosem bez těkání očima. V té či oné variantě zkusme na chviličku začít vnímat tělo, jeho celistvý tvar, váhu, prostorovost. Abychom si toto lépe ozřejmili, uvědomili, můžeme se jemně pohnout tělem dopředu, dozadu, ze strany na stranu. Dílčími mikropohyby tělem hýbat, tak abychom vnímali, kde všude naše tělo je, kde všude jsme tělem, abychom si skrze dech mohli uvědomit pohyb těla, jak zvnějšku, rozpínání, roztahování a zvětšování těla s nádechem, stahování, smršťování, koncentrický pohyb těla s výdechem. Uvědomme si dech a jeho přirozené plynutí. Nemusíme teď usilovat o to, aby se dech nějak uměle prohluboval nebo prodlužoval. Zprvu jej chvíli jen pozorujme, takový, jaký je. Zestupnou vlnu nádechu, jak se pohybuje tělem a jak pohybuje tělem. A sestupnou vlnu výdechu. S výdechem se tělo pocitově stává trochu těžším. Skrze výdech si tak můžeme snáze uvědomit lnutí dolů k zemi. Skrze nádech naopak princip napřímení, expanzi, zvětšení a prodloužení. Aby dech plynul dobře, uvolněme oblast čelistí, zuby, jazyk nechme volně v dutině ústní. Špička jazyka se může lehce opírat za horními zuby. Uvolněme také okolí očí a obočí. Uvědomme si také oblast, kde se naše lebka dotýká krční páteře a jemně hlavou zahýbejme ze strany na stranu, ze předu do zadu. Případně můžeme udělat hlavou malé kroužky či elipsy, aby se hlava usadila jako pomyslná koruna naší páteře. Nádoba těla je dostatečně pevná a dostatečně uvolněná. Stejně jako páteř, dlouhá a pružná. Uvědomme si své tělo jako nádobu, jejíž pevnost a vnitřní prostor budujeme zevnitř. Nesnažíme se tedy zatínat konkrétní svaly, ale spíše vnímat vnitřní prostor těla, svědomím centrální osy, která tělem prochází. Ve fyzickém těle si tuto osu můžeme zvědomit uprostřed hlavy, podél páteře uprostřed pánve. Tato osa jakoby měla přesah nahoru do ztracena a dolů do země.
Dech stále plyne, dýcháme nosem. Ústa mohou být mírně pootevřená. Uvědomme si oblast hráze, perineum. U žen zadní stěnu. V pochvě. A s dalším nádechem tuto oblast, muži hráz, ženy zadní stěnu pochvě malinko stáhněme. Zkusme páteř lehce napřímit a na konci nádechu přitáhněme bradu ke krku. Chviličku podržme dech. A s výdechem uvolněme bradu, uvolněme spodní bandu. Pojďme ještě 2krát zopakovat. Na začátku nádechu začínáme jemně stahovat oblast spodní bandy. Na konci nádechu jemně přitahujeme bradu ke krku. A s výdechem uvolňujeme. Naposledy to též. A uvolníme. Dech plyne dál volně, pojďme jemně, měkce otevřít oči, podívejme se nejprve do podlahy před sebe za nosem a pak do prostoru před sebou. Předpašme, pojďme tlesknout a třením o sebe prohřejme dlaně. Včetně konečku prstů. Rychle orámujeme tělo. Pojďme přiložit konečky prstů na lebeční fontanelu. Třením promasírujeme tuto oblast. Palce zároveň jezdí po bočních liniích hlavy, za ušima. Palce také masírují spodinu lebeční. Pojďme teď přejít dlaněmi na obličej, promasírujme takovými dlouhými tahy od středu čela, nejprve oblast nad obočím, pak střed čela, pak oblast vlasové linie. Udělejme několik kroužků přes spánky, stačí jeden směr, taktéž přes tváře. Táhlými pohyby promasírujme čelistní kosti od brady k uším. Pojďme takové dlouhé tahy podél nosu. Můžeme zavřít oči, jemný tah prostředním prstem, prostředníkem od koutku, vnitřního koutku oka k vnějšímu, nejprve přes horní víčko, pak přes spodní víčko. Stejný pohyb podél horního rtu, zase od středu ven. Totéž pod spodním rtem. Pak můžeme jemně, lehce zaklonit hlavu, pojďme takovými táhlými pohyby promasírovat šíji. Vraťme hlavu zpátky do neutrální polohy, přiložme dlaně na krk, táhlými pohyby masírujeme krk, trapézy, můžeme dlaněmi sjíždět až do oblasti podpaží. Umístěme dlaně na střed hrudníku, zase takové tahy od středu hrudi, od sterna, od hrudní kosti k bokům, podpažím. Pojďme krouživý pohyb přes prsa. Třením promasírujeme břicho, bedra. Spašme levou ruku, pravá ruka je v pěst, uvolněné zápěstí, palec, pravý palec je venku a pojďme proklepat, promasírovat klepáním levý bok od podpaží až k pánvi. Předpašme levou ruku, uvolněme pravou dlaň, krouživým pohybem promasírujeme nejprve rameno, tření, pak biceps, triceps, předloktí, zápěstí, prsty. Jeden po druhém. Levá ruka vede pohyb podél pravého ucha kolem hlavy k levému uchu a pak mrskneme pryč a prudčeji nosem vydechneme. Uděláme ještě 2krát. Pravá paže vzhůru, zase uvolněná pravá dlaň, levá dlaň naopak pěstička, palec venku, uvolněné zápěstí a poklepem uvolníme celý pravý bok od podpaží. Několikrát, nemusíme počítat.
Předpažíme pravou ruku, uvolníme levou dlaň krouživým pohybem, promasírujeme nejprve rameno, biceps, triceps, předloktí, zápěstí, prsty. A pak zase s tím prudčím výdechem pohyb pravou rukou od levého ucha kolem hlavy. Pravá ruka, hřbet, pravé dlaně opřeme o vnitřní stranu levé lopatky a 3krát zase s citem ke kloubům ramen a loktů. Uděláme takový prudčí pohyb doprava 1, 2krát, 3krát. To stejné levou dlaní přikládáme k vnitřní straně pravé lopatky 1, 2krát, 3krát. Přednožíme, protáhneme levou nohu, pravá noha je pokrčená, lehce fixovaná špička pravé nohy. Docela dynamický pohyb, ale zase ne moc prudce. Oběma dlaněmi třeme vnitřní a vnější stranu levé nohy. Protlapkáme, promasírujeme chodidlo. Pokud nedošáhneme, můžeme si pokrčit nohu v koleni. Zase ruce v pěst, palce venku. Proklepeme. A vyměníme nohy. Zase jemně flex ve špičce chodidla pravé nohy. Tření, promasírujeme vnitřní stranu pravé nohy. Ruce v pěst, palce venku. Chodidlo. Tak, založíme zpátky nohu. Pojďme nádech, je taková vlna od kořene páteře směrem nahoru. Výdech, pohyb dopředu. Nádech, vlna nahoru. Výdech, pohyb dopředu. Nádech, vlna nahoru. Výdech, pohyb dopředu. Naposledy. A zastavíme. V centrální poloze budeme dělat boční úklony, jdeme levým ramenem k pravému koleni, zpátky na střed. Pravým ramenem k levému koleni, zpátky na střed. Dlaně se u toho mohou otáčet. Když jdeme k té protilehlé straně, tak se dlaně otočí vnitřním směrem vzhůru ke stropu. Takový skrut. Tak, zastavíme uprostřed, kroužky celým trupem, nejprve po směru hodinových ručiček, rozsah pohybu zase s ohledem na vaše kolena, kyčelní klouby, pohled je dopředu, za nosem a na druhou stranu. Zastavíme na středu, zase zafixujeme pohled dopředu za nosem, uvědomíme si centrální linii, kroužky hlavou zase nejprve po směru hodinových ručiček, trošičku rychleji než jak plyne dech, ale ne zbrkle. Na druhou stranu. Taková energetická rozcvička. Zastavíme hlavu uprostřed, chviličku zase zafixujeme pohled a díváme se někam za nosem do podložky. Stejný dech jako na začátku nádech, na začátku nádechu jemná mula bandha, na konci nádechu brada jemně ke krku a výdech uvolníme. A závěrečné vyklepání, uvolnění energie, pohyb je třes rameny, zároveň předklon. Máme u toho otevřená ústa, vyplazený jazyk a ten dech je takový, jako kdybychom kašlali, není to nic pěkného, předvedu, děláme 3krát. A vrátíme se na střed. Pokud to není pro nás nepříjemné, zavřeme teď oči. Pakliže pro nás je nepříjemné mít zavřené oči, díváme se před sebe. Uvolněné zuby, dech volně plyne. Na levé dlani můžeme spojit bříško, palce, bříško, ukazováčku, vnitřek dlaně namířený nahoru, ostatní prsty natažené. Pravou dlaň přeneseme před obličej, dotkneme se prostředníčkem a ukazováčkem středu mezi obočími, brumadya. Nadechneme, vydechneme oběma nosními dírkami. Pak pravým palcem zacpeme pravou nosní dírku, nadechneme se zleva. Krátká pauza, prsteník, zacpe levou nosní dírku, výdech zprava.
Krátká pauza, nádech zprava. Pauza, výdech zleva. Pauza, nádech zleva. Výdech zprava. Nádech zprava. Výdech zleva. Nádech zleva. Výdech zprava. Nádech zprava. Zleva výdech. Uvolníme pravou dlaň, vrátíme ji na pravé koleno. Můžeme na chviličku spojit mudru prstů i na pravé ruce, spojený bříško palce a bříško ukazováčku. Ostatní prsty uvolněné, dlaně měkká. Můžeme zopakovat stejný cyklus s Mula Bandhou, to znamená na začátku nádechu jemná kontrakce Mula Bandhy. Na konci nádechu brada mírně ke krku. A s výdechem uvolníme. Uvolníme mudru dlaní, otevřeme oči, podíváme se před sebe. Dlaně opřeme o svá kolena nebo stehna. Jemně zatlačíme, opřeme se dlaněmi do stehen, bradu jemně přitáhneme ke krku. S výdechem uvolníme. Pojďme přejít na všechny 4. Dlaně pod rameny, kolena pod kyčlemi, hlava v prodloužení páteře. Pojďme reverzní kočku s nádechem, kulatá záda, pohyb dozadu. Výdech, pokrčené lokty, pohyb vpřed. Hlava následuje několik cyklů. A zastavíme ve středové poloze. S dalším nádechem prohneme záda jako ve standardní kočce. Podíváme se nahoru ke stropu, vyplázneme jazyk, vydechneme přes něj a necháme jej venku. Vrátíme jazyk do pusy, polkneme, vrátíme páteř do neutrální polohy, protáhneme levou nohu za sebe, zase zakládáme špičku pata, táhneme vzad. S nádechem protáhneme pravou paži před sebe a pokračujeme pravou rukou vzad. Díváme se kam si za prsty pravé dlaně. Můžeme mírně pokrčit pravý loket, pakliže je to potřeba, abychom vnímali, že se otevírá pravé rameno. Brada zůstává lehce přitažená ke krku. A pomalu vrátíme ruku před sebe, nohu odlepíme od podložky, ruka, noha v prodloužení, pohled do země. S výdechem koleno, loket k sobě, nádech od sebe a s dalším výdechem položíme pravou dlaň na zem. Klik směrem dolů, pravá noha se opírá o podložku, levá zůstává ve vzduchu, brada se přibližuje k podložce. Nádech nahoru a s výdechem koleno k čelu. Pomalu položíme levé koleno na zem, usadíme jej. Stejně jako levý nárt, protáhneme pravou nohu za sebe. Pata pravé nohy táhne vzad, levá paže s nádechem vpřed a rovnou do toho půloblouku, pohled je za prsty levé ruky. Brada mírně přitažená ke krku. Pomalu s výdechem vracíme paži dopředu. Uvolníme pravé chodidlo od podložky, pohled je do země. S výdechem přitáhneme koleno, loket k sobě. Nádech, ruka, noha, pohyb od těla. S výdechem dlaň na zem, klik dolů, brada k podložce. Nádech nahoru, s výdechem koleno k čelu. Pomalu vrátíme koleno na podlahu. Hlava v prodloužení páteře. Ještě jednou kočka, nádech, prohneme záda, pohled vzhůru, výdech, jazyk ven, zůstává vyplazený.
A vrátíme jazyk do pusy, páteř do neutrální polohy. Předsvakneme chodidla na špičky, vytáhneme pánev vzhůru do pozice Adho Mukha Svanasana. Můžeme mít lehce pokrčené nohy v kolenou. Zase si zkusme udělat jemný pohyb dopředu, dozadu, ze strany na stranu, abychom mohli vnímat, že váha je stejnou měrou rozložená mezi dlaněmi chodidly. Pojďme dát chodidla k sobě, palcové hrany se dotýkají, pokud jsou paty nad zemí v pořádku. S dalším výdechem pokrčíme nohy v kolenou, kolena dáme od sebe zhruba na šířku podložky. Dlaně přisouváme směrem k naší pánvi, můžeme je opřít o konečky prstů, uvolníme hlavu. Zůstáváme v takovém bobečku s citem ke kolenům. Palcové i malíkové hrany jsou na zemi. Nádech, pohyb dopředu, znovu se vrátíme do pozice psa hlavou dolů. To znamená, že chodidla dáme do šířky boků. V dalším nádechu se podíváme vpřed, opatrně přikročíme chodidly k vnější straně dlaní. Špičky jsou mírně vytočené směrem ven. Pozice Malasana. Pokud zase paty nejsou na podlaze, s citem využíváme opory rukou. Pokud všechno v pořádku, paty jsou na zemi, kolena v pohodě, opřeme si své lokty o kolena, máme uvolněná zápěstí, uvolněné prsty, pohled směřuje dopředu. Dlaně následně umístíme na podlahu, srovnáme chodidla do šířky boků, předklon Uttanasana. Dlaně můžeme umístit na vnější stranu chodidel podél malíkové hrany, uvolněná hlava. Není problém nechat kolena mírně v pokrčení. Váhou zkusme nelnout na paty, ale nechat váhu na celých chodidlech. Zase je tam ten trispot, kořen palce, kořen malíku, pata. S dalším nádechem se podíváme před sebe, Ardha Uttanasana. Vytočíme špičky chodidel mírně ven a pokrčíme svoje kolena. Dlaně zůstávají před chodidly opřené o podlahu, můžeme zůstat v této výchozí pozici. Pakliže kolena, kotníky v pořádku, můžeme dlaněmi uchopit zvenku svoje kotníky a předklonit trup. Pakliže pozici známe, můžeme obejmout svými pažemi zvnějšku nohy a položit vnitřek dlaní na podlahu. Levá dlaň je dole, pravá dlaň jde přes ní. Nádech, pohled dopředu, zase umístíme dlaně dopředu. Srovnáme si nejprve své chodidla do šířky boků a pak naopak vytočíme paty a vtočíme špičky. Dlaně vytočíme ven, prsty míří směrem ven, prsty na dlaních, prsty chodidel míří směrem dovnitř. Můžeme pomaloučku pokrčit mírně lokty a uvolnit hlavu. Dech jde proti křížové kosti, jako kdybychom se s nádechem opírali do kříže. V dalším nádechu se podíváme před sebe, znovu srovnáme chodidla do šířky boků, dlaně umístíme vedle chodidel Uttanasana. V dalším nádechu pohled dopředu, Ardha Uttanasana, můžeme pokrčit nohy v kolenou, pokud je to potřeba. A při dalším nadechnutí jdeme vzhůru do stoje, paže nás doprovází. V nádechu necháváme ruce nad hlavou, protahujeme prsty na dlaních. A s výdechem před tělem vracíme pomalu paže dolů. Ještě 2krát zopakujeme nádech. Na konci nádechu na chviličku zastavíme a výdech dolů. Ještě jednou. A výdech dolů. Pravou dlaň umístíme na pánev, levou dlaň umístíme před ní nebo přes ní. Chodidla jsou u sebe. S dalším nádechem pokrčíme nohy v kolenou Utkatasana. Jemná židle. Jsme předklonění, máme kolena u sebe, kotníky u sebe.
A s výdechem Uttanasana. Nádech, pohled dopředu, Ardha Uttanasana. Výdech, dlaně na zem, odkročíme jedním druhým chodidlem vzad. Phalankásána. Pokud potřebujeme, kolena na zem, s výdechem dolů. Nádech, Urdhva Mukha. S výdechem špičky znovu na zem, klik dolů. Nádech, Adho Mukha. V dalším nádechu pohled vpřed, chodidla na zadní stranu dlaní, opět Malásána. Můžeme nechat dlaně na zemi, můžeme opřít lokty o svá kolena, uvolněné dlaně, zápěstí. Položíme dlaně před sebe, srovnáme chodidla do šířky boku, Uttanasana. Nádech, pohled dopředu, vytočíme zase, špičky chodidel jemně ven, pokrčíme nohy v kolenou. Pravou dláň umístíme na levé rameno, levou dláň umístíme na pravé rameno. Trup malinko předkloníme, jako kdybychom chtěli nechat záda v jedné linii se stehními kostmi, byť jsou kolena vytočena. Pohled je vpřed. S citem ke kolenům. Pakliže kolena v pořádku, pojďme opatrně s nádechem do stoje. Dlaněmi uchopíme ruce, takže pravá dlaň drží levé předloktí, levá dlaň drží pravé předloktí. Paže umístíme nad hlavu. Vypadá tak. Pohled je vpřed, uvolněné čelisti. Rozpojíme ruce, vnitřek dlaní namíříme nahoru, jako kdybychom chtěli odtlačit strop. S dalším výdechem stáhneme lokty k žebrům. Nadechneme tady. A s dalším výdechem uvolníme ruce před sebe. Několikrát zopakujeme. Nádechový pohyb je teď nahoru. Ještě v nádechu, nebo v té nádechové pauze stáhneme lokty k žebrům. Takže nádech je rozdělený na dvě části. A výdech dolů. Ještě jednou ukážu. Nádech. Pořád nádech. Zastavím. Ještě dotáhnu nádech. A vydechnu. Zkuste přizpůsobit tomu rozdělenému nádechu tu délku pohybu, rychlost pohybu. Nádech. Ještě nádech. A výdech. Pravou dlaň umístíme na pánev, levou přední, srovnáme chodidla do pozice, kdy se zase dotýkají vnitřky chodidel, vnitřní linie chodidel. Nádech, jemně přitáhneme nebo stáhneme oblast Mula Bandhy. Na konci nádechu přitáhneme bradu ke krku a s výdechem uvolníme. Můžeme uvolnit své ruce, opřít je o stehna. Velmi opatrně, pohled namířený dopředu, pojďme začít zaklánět hlavu. Decentně, jako kdybychom se chtěli podívat na strop. Stáhněme lopatky a ramena. Pokud se zadařilo, tak by ta pozice teď měla být stabilní. I v tom mírném zaklonění hlavy. Pomaličku zpátky. Pokud se nezadařilo, tak máme materiál k tomu, abychom se vraceli a zkoušeli. Nádech. A výdech. Ještě jednou. A uvolníme. Chviličku stojíme, díváme se před sebe. Pojďme udělat kroužky rameny dozadu, dopředu. Uvolníme paže s nádechem, pojďme na špičky. A s výdechem malinko pokrčíme kolena a dupneme patami do země. Tak ještě jednou. Ještě jednou. Znovu opřeme svoje dlaně o stehna. Znovu se vytáhneme za lbeční fontanelou. Na konci nádechu brda jemně ke krku. A uvolníme. Pohled zůstává namířený dopředu. Můžeme si maličko pokrčit levou nohu v koleni. Pravou nohu vytáhnout nahoru. Pravou dlaň umístit pod
koleno nebo mezi stehno a lítko pravé nohy. Levou dláň opřít o hřbet té pravé ruky. Lopatky ramena uvolněná, tady to koleno té levé nohy, já mám široký kalhoty dneska, je pokrčený, zůstává pokrčený. Vnímáme, jak jsme lehce vahou na levé straně těla, přesto ta centrální linie, která se vychyluje mírně doleva, zůstává naší kotvou. Uvolníme. Pokud kolena v pořádku, zanožíme pravou nohu za levou, pravá noha je opřená o špičku, opatrně jdeme dolů. Pokrčená levá ruka, pokrčená pravá ruka, pravý loket se opře o zápěstí levé dlaně, prsty levé ruky se uvolní. Můžeme zůstat zde, pakliže kolena v pořádku, kotníky v pořádku, pravou ruku protáhneme před sebe, opřeme se hřbetem pravé paže o koleno nebo o stehenní kost pravé nohy. Levou ruku spustíme volně za záda a naznačíme rotaci. Pohled jde za levým ramenem. Pomalu zpátky pohled dopředu a opatrně, ruce můžou být volně, jdeme nahoru do stoje. Chviličku stojíme chodidla v šíři boků. Uvědomíme si pravou levou polovinu těla, uvědomíme si tu vertikální, centrální linii, zároveň to, jak jsme dobře usazení v nohách a v pánvi. Byť tam může být teď lehký pocit disproporce, protože jsme dělali tu bilaterální pozici, respektive dvě a jenom na jednu stranu, což teď napravíme. Zase pojďme maličko pokrčit nohy v koleno, vytáhněme levou nohu nahoru, špičku můžeme nechat namířenou dopředu, jo? Obvykle se tady vytáčí, ale my si můžeme zatím v tom nácviku nechat špičku pravé nohy namířenou vpřed. Uložíme levou ruku zase mezi lítko stehno, levá dlaň natažená, pravá dlaň se opře o hřbet levé ruky, ramena jsou usazená, uvolněná. Pohled zase za nosem dopředu. Uvolníme. Levá noha za pravou, levá noha postavená na špičku, zase jdeme opatrně dolů. Levý loket na pravém zápěstí, prsty levé dlaně míří nahoru, prsty pravé dlaně míří dolů. Pohled je za nosem. Pakliže všecko v pořádku, kolena, kotníky neprotestují, protáhneme levou paži, zapřeme se na vnější straně toho kolena, pravé nohy, pravá paže je uvolněná, pohled je někam za pravým ramenem. Nádech zpátky, uvolníme ruce, pohled dopředu a postavíme se. Chodidla nejprve v šíři boků. Chodidla k sobě, nádech spažíme, výdech, utkatásána, židle. Pravou dlaň umístíme na levé rameno, levou dlaň umístíme aspoň prsty na pravé rameno. Kdybychom nedošáhli, tak kamkoliv, pod lokty, na bicepsy. Pohled je do země. Nádech nahoru, pohled vzhůru. Výdech ještě jednou utkatásána. Prsty levé dlaně na pravé rameno, prsty pravé dlaně na levé rameno. Můžeme vyměnit ruce. To znamená, že překřížíme tak, aby ta, co byla předtím nahoře, byla dole. A s výdechem hluboký předklon. Nádech, pohled dopředu. Výdech dlaně pod ramena, levá, pravá noha vzad. Phalanka. Klidně kolena na zem, výdech chaturanga. Nádech urdhva mukha. Výdech znovu dolů. Nádech adho mukha. Nádech, pohled dopředu. Opatrně přejdeme do sedu. Zase tak, aby to pro vás bylo bezpečné. Protáhneme nohy před sebe.
Dandásána, pozice hole, sedací kosti usazené, stejnou měrou na podlaze, lehce flexovaná chodidla. Nádech, jemná kontrakce v oblasti perinea, případně na zadní stěně pochvy. Na konci nádechu brada jemně ke krku a s výdechem uvolníme. Spažíme s nádechem. Pravá dlaň, prsty na levé rameno, levá dlaň, prsty na pravé rameno. Nádech protáhneme a výdech předkloníme. Můžeme dlaněmi uchopit paty, kotníky nebo nechat dlaně na zemi. Paschimottanasana. Nádech nahoru. Spažíme. Zase prsty pravé dlaně, levé rameno, prsty levé dlaně, pravé rameno, ale zkusme zase vyměnit ty ruce, aby to překřížení bylo naopak než předtím. Jenom vyměníme tu ruku, která byla dole, za tu druhou. S nádechem spažíme, s výdechem předkloníme Paschimottanasana. Nádech nahoru. Dlaně podél boků, brada jemně přitažená ke krku, lehký předklon trupu, s nádechem zatlačíme dlaně do podložky. Zkusíme malinko odlepit hýždě od podlahy, jo? Nemusí to být o moc. S citem k zápěstím. Nádech. A výdech uvolníme. Dlaně umístíme za svá záda, můžeme si pokrčit nohy v kolenou, pohled je dopředu, chodidla jsou v šíři boků, Purvottanasana, buď zjednodušená verze s pokrčenýma nohama, anebo opatrně nohy protažené, pohled vpřed, hlava je v záklonu. Pojďme nádech nahoru, ať s pokrčenými koleny nebo bez nich. A s výdechem uvolnit hlavu. Druhá varianta je tato, případně tato. Ať jsme, kde jsme, pojďme s výdechem pomaloučku zpátky. Naposledy Dandásána, pozice holé. Na začátku nádechu jemná kontrakce Mula Bandhy, na konci nádechu jemně přitažená brada ke krku. A s výdechem uvolníme. Pokrčíme si nohy v kolenou, dlaně umístíme pod svá kolena, mezi stehno, koleno. Jedna noha protažená, druhá noha protažená. Pozice lodě, Nao Asana. Můžeme protáhnout paže. S výdechem překřížíme svoje nohy tak, že kotník pravé nohy je na kotníku levé nohy, kolena k ramenu. Jednou protáhneme. Po druhé překřížíme druhým způsobem, že jenom vyměníme nohy 2krát. A po třetí zase vyměníme kotníky 3krát. Protáhneme nohy před sebe, dlaně před pánev, nádech, pánev vzhůru. A výdech pomalu uvolníme. Naposledy Dandásána. Zavřeme oči, dlaně klidně na stehnech. Pokud je to nepříjemné, tak oči zase otevřené, pohled dopředu. Na začátku nádechu jemná Mula Bandha, na konci nádechu brada ke krku. A s výdechem uvolníme. Přejdeme do lehu na záda. Ať už přes bok, anebo obratel po obratli, pokrčíme si nohy. V kolenou, chodidla jsou v šířce boků. Uděláme mističky z dlaní tím, že propleteme svoje prsty. Hlavu uložíme do dlaní, jako do mističek. Hlavu zavěsíme do dlaní, necháváme ji viset pár centimetrů nad podlahou. Můžeme hlavou jemně pohybovat ze strany na stranu. A pak pomaloučku povytaženou hlavu uložit na zem. Protáhneme paže, dlaně opřeme o podložku. Protáhneme pravou nohu vzhůru, flexujeme chodidlo, protáhneme levou nohu vzhůru, flexujeme chodidlo. Jako kdybychom chodidly tlačili do stropu, brada malinko přitažená k podlaze, neodlepujme bedra, neodlepujme ani křížovou kost, ani kostrč. Uvolněme lopatky ramena do země. Pokrčme nohy v kolenou.
Takže je více, méně pravý úhel mezi holení kostí a stehení. A s výdechem pojďme pomalu stáčet, kolena na pravou stranu, hlavu doleva. Neodlepujme levou lopatku, levé rameno. Můžeme prsty pravé ruky opřít o stehno levé nohy. Malinko se jakoby odtlačit tou pravou dlaní od levého stehna, prodloužit se za korunou hlavy. Zároveň hlava je pořád jemně natočená směrem doleva. Pomalu hlava zpátky na střed, protáhneme pravou paži, opřeme se o ní, vrátíme nohy do středové polohy, nadechneme a s výdechem to stejné na druhou stranu, takže pokládáme při výdechu nohy doleva, pravá lopatka, pravé rameno zůstává na zemi, pootočíme hlavu směrem doprava. Levou dlaní se můžeme lehce odtlačit od stehna pravé nohy, aby se protáhnout za lebeční fontanelou. Zároveň zůstat v té rotaci. Pomalu zpátky. Zase protáhneme levou ruku, vrátíme nohy s nádechem na střed, protáhneme nohy nahoru, vytočíme špičky ven, paty zůstávají u sebe, stehny, jako kdybychom šli malinko k tělu. Vrátíme špičky k sobě, paty od sebe, koleny, stehny, jako bychom šli malinko k tělu. A vrátíme, uvolníme nohy, obejmeme oběma dlaněmi ze zhora holeň pravé nohy, levou nohu položíme na zem, flexujeme malinko špičku, jako kdybychom stáli na zemi. S výdechem přitahujeme koleno k čelu, čelo ke koleni. Uvolníme. Pomalu pustíme pravou nohu na zem, položíme ji, zase pata zatlačí lehce do země, špička přitažená, až pak zdviháme levou nohu. Obejmeme oběma dlaněmi holeň, levé nohy, levé chodidlo povolíme a zase s výdechem čelo ke koleni, koleno k čelu. A pomalučku položíme. Protáhneme levou nohu, paže podél těla, chodidla mírně vytočená. Pojďme chvilku kvedlat rukama, nohama na zemi, jemně pohnout hlavou. A zastavme nádech, nos, výdech, ústy s takovým jemným zvukem H. Ještě 2krát. Můžeme oči zavřít, neděláme dneska žádnou invertní polohu nakonec. Ještě jednou nádech, nos, výdech, ústy H. A pak chviličku ležíme v pozici Šavasana. Uvolníme zuby, rty. Dech plyne volně. Pouze vnímejme růstový pohyb nádechu, klesání výdechu. A zkusme se při pozorování dechu zaměřit na to, jakým způsobem dech vyvěrá z centrální linie středové osy, která vede napříč naším tělem, napříč od zhora dolů. A jak se výdech do této centrální linie, centrální osy opět rozpouští. Takže nádech vyvěrá z centrální linie a výdech se do ní rozpouští. Zároveň v tomto vznikání a rozpouštění můžeme stále vnímat kontakt těla s podlahou, tělesné obrysy skrze dech, to, jak se kontura těla s nádechem roztahuje a s výdechem smršťuje. Můžeme si představit svoje tělo jako nádobu, uvnitř které je prostor, uvnitř kterého je jakási jemná a přesto postřehnutelná zlatá niť, která představuje tuto centrální linii, z níž vzniká pohyb a do které se pohyb také rozpouští.
Pomyslný střed této nádoby, střed této mandaly, ze kterého se rodí všechny pocity, myšlenky, emoce a ty se v něm opět rozpouštějí. A nádoba těla je dobré držmo, dobrý prostor s dobrou hranicí, který toto dokáže podržet a podpořit. Uvolněme prsty na dlaních i chodidlech, vrcholek hlavy jako strč, pravou i levou polovinu těla, horní i dolní stěny těla, prostor mezi nimi. Pojďme vést teď nádech, jako kdybychom se nadechli chodidly směrem ke koruně hlavy a vydechli od koruny směrem k chodidlům. Další nádech veďme, jako bychom nadechli levou polovinou těla a vydechli tou pravou. Ten další nadechněme pravou a vydechněme levou polovinou těla. Pomalu pokrčme nohy v kolenou, bedra přitiskněme k zemi a pak se otočme na jeden z boků podle preference. Můžeme se tady stáhnout do klubíčka nebo do embryonální polohy. Oči nechme ještě zavřené. A posléze se přes oporu od dlaně přenosme opatrně do sedu. Pak, když byly oči zavřené, zůstávají zavřené. Posaďme se do sedu, který jsme si zvolili na začátku této praxe, jeden z jogických sedů s překřiženýma nohama nebo prostý sed na podlaze, tak, aby to pro vás bylo bezpečné. Zase věnujme pár vteřin tomu hledání a nalézání dobré pozice, abychom dosedli, aby tělo bylo nádobou dostatečně pevnou pro pevnost a volnou pro volnost. To též platí pro páteř, to též platí pro dech i mysl. Levou dláň můžeme položit do klína a pravou dláň do ní položit, zaklesnout jako mističku, palce můžeme spojit. Čelisti uvolněné, jazyk volně, případně špičkou se lehce dotýkající horních zubů. Uvolněná oblast čela i obočí. S nádechem jemně stáhněme oblast perinea. Na konci nádechu nepřitahujme bradu, ale malinko se očima podívejme ke středu hlavy, kdybychom zašilhali nahoru. A uvolněme. A pokud chcete, můžete v této meditační pozici zůstat ještě pár minut.